Vítám vás u dnešního videa. Dneska vám povím pokus o natáčení v sobotu. Myslím, že to bylo 15. nebo 16. března. Takže přišel jel jsem autobusem. Měl jet 13:51. Jel ve 13:47. Tak si říkám, to je nějaký divný. Když jsem si v autobuse sedl a koukl tam na hodiny, tak tam bylo 51. Takže jsem jako správnej kibicoval. Teď to je nebo 5 minut napřed, ne? No a jsme dojeli na zastávku, tak to pan řidič sešteloval a čekali jsme tam 4 minuty. A já nevím, co jako bylo za chybu, že ten autobus měl jako 13:51. Nechápu. No, pokoušel jsem se totiž točit MHD Plzeň trolejbusy. Ale to se nevydařilo, protože já jsem totiž, když jsem byla konečný, tak jsem potkal jenom 2 typy. Nebo spíš 3 a jeden mi utek. No a to se mi nevydařilo. Jel jsem kvůli tomu na novou hospodu, potom na doubávku a nic. No tak když jsme šli s rodičema na svačinku do Peny, na té doubávce na Záběrský, tak jsem potkal luxusní BMW. No a dojeli jsme domů a já jsem říkal, už to hučení trolejbusu nechci slyšet týden. Jakože trolejbus je pamecátkou, takže mi to hovalo uši normálně. A prostě neskutečný. Jo, a když jsme u těch trolejbusů, tak v Praze, jak tam jezdili ty megatrolejbusy, říkáte si, proč jezdili? Teď ještě jezdí. Právě, že nejezdí. Že cestující si stěžovali na komentáře typu blízká se v toleji, nebo jo, blízká se v trolejích, když jako jede po trolejích. No a prostě tam mají problémy. První problém byl, že se nevešel do ulic zatáčky, že musel jet
přes dva půhy a teďka tohle. No a já myslím, že tohle je ode mě všechno a u příštího nebo spíš plánovaného videa plánuju, že ta hnusná budova u Alfy, u divadlo Alfa, teď nevím, jo, tam u stavebních strojů, tak tam, jak bočí 16 a 13 a 11 jede furt, tak tam ta bílá hnusná budova, tak tu budou bouvat a představovat to na... No to si počkejte, prostě to budou bouvat. Tak si určitě počkejte na to video a hoďte tam lajčisko i odběrčisko a zatím čau.